bych se vás chtěl zeptat, jste rok v politice. Co vás překvapilo, co vás potěšilo, vůbec jak hodnotíte ten rok? Tak já vždycky říkám, že jako člověka, který celý život pracoval od vidím do nevidím, mě ze všeho nejvíc překvapilo, kolik je času, který se v politice ztratí vlastně na nic. Kolik je jednání, o kterých dopředu víte, že vlastně nic nepřinesou. To je pro mě překvapivý. To jsem nečekal, že tak to je možné v politice také pracovat. A co bylo příjemné překvapení, že se mi přece jenom podařilo sestavit tým, který v sobě obsahuje veliké množství mladých lidí. Mladých lidí, kteří jsou vzdělaní, kteří by se mohli výborně živit čímkoliv jiným a přesto jim stojí za to zajímat se o politiku a dělat prostě ten politický servis tomu, ten odborný servis tomu primátorovi, to mě překvapilo velmi, velmi pozitivně. Pane primátore, chtěl bych se zeptat, máte nějaký sen, který byste si chtěl splnit ve funkci primátora? Něco, co by se po letech říkalo ano, tak toto vybudoval primátor Svoboda. Tak samozřejmě, každý má nějaký svůj cíl, svůj představu. Já mám takový sen, to není cíl, protože vím, že za to volební období se mi to nepodaří realizovat, možná ani odstartovat. Ten můj sen je, že by Praha měla mít polifunkční koncertní sál, protože vlastně je už dneska jedno z mála, nebo snad jediné evropské město, nebo hlavní město, který ho nemá. Sál, který měl tu kapacitu někde okolo těch 2,5–3 tisíce diváků, který by byl technicky vybaven, který by byl polifunkční, že by bylo možné, aby se tam hrály i rozdílné žánry. Myslím si, že město, které má své pražské jaro, které má svůj pražský podzim, které má svého Smetanu, svého Dvořáka, by mělo mít takový sál. To je můj sen. To je můj sen, když si říkám, to, kdyby se mi podařilo, tak bych si řekl, dobře si žil. Tak to byl sen, ale jsou ve funkci primátora i chvíle, kdy určitě nemůžete usnout, kdy vás něco trápí. Jak se s tím vyrovnáváte? Tak já vás v první řadě musím zklamat. Já jsem lékař a chirurg a porodník, takže nespaní já neznám. My jsme tak zvyklí, že prostě pracujeme v noci, takže když máme vteřinku, tak usneme. Takže jediný problém, který já neznám, i když je sebevětší nervák, sebevětší vypětí, že bych neusnul, že bych se převaloval na posteli. Já jsem vždycky tak unaven a tak natrénovan za celý život, že usnu hned. Nezapomeňte, že jsem začínal úplně jako malý kluk, jako zřízenec, když mi nevzali na školu, na fakultu. Takže ty noční já mám nacvičené. Ale samozřejmě to, že jsou věci, které člověka skutečně jakoby psychicky posunou někam dolů, to určitě nastává a je to v té politice, to je zřejmě taková sinusoida. Prostě máte den, kdy si říkáte, jde to. A další den, kdy si říkáte, snad to ani nemá smysl. To je ale pořád dokola a já musím říct s potěšením, a to je skutečně potěšení veliké, že se zdá, že v té sinusoidě převažují ty vrcholy horní.